Důstojníci nedostanou maso? Doktor van Swieten tvrdí, že není zdravé. Ano, zakázal jsem ho. Ale muži potřebují maso, dodává sílu. Pokud jíme hovězí a vepřové maso každý den, hněje nám ve střevech. Sádolnatí břicha i mozky. Nemůžeme bojovat, pracovat ani přemýšlet. Jsme trudomyslní. Doktor van Swieten mi tolikrát zachránil život, že kdyby mi přikázal jíst hlínu, tak to udělám. Když je to tak, odneste to pryč. Nevypadáte jako lékař, spíš jako kazatel. Jsem Jan Senian. Vždyť papež Jan Seniany odsoudil. Žijete v bludné víře. Dodržovat desatero božích přikázání je pro člověka nemožné, protože mu k tomu Bůh nedává dost síly. My všichni tady jsme slabí a hřešíme. Už proto, že vedeme válku. Církevní hodnostáři zase hřeší pýchou, touhou pomoci. Srovnávají svou vůli s vůlí Boží. Tento názor rozhodně nezdílím. Proto navrhuji se tomuto tématu raději vyhnout. Dobrá.